Zdravím všechny legendy, dneska se společně podíváme a hlavně se i společně poslechneme Bluetooth reprák za více než 7000 korun. Je to tady tahle ta elegantní stylovka Onyx Studio 7. Rukama mi prošlo už hodně Bluetooth reproduktorů, ale žádný z nich nebyl tak okázalý, tak nápadný a tak designový jako právě tenhle ten. Je to Onyx Studio 7 od značky Harman Kardon. Tento přenosný reprák se pochlubí solidním zvukem, opravdu silnými basy, 50W výkonem, až 8-hodinovou výdrží na jedno nabití a hlavně také unikátním designem. Onyx Studio 7 se prodává rovnou ve třech barevných variantách. Já mám tady tuhletu modrou a na první pohled vypadá jako nějaká vesmírná loď, anebo třeba jako nějaký hodně, ale opravdu hodně futuristický volant. Samotný reproduktor má tvar obří lentilky a celý je oděn do hrubě vzorované látky, která tak trošku působí jako džínovina. Celý reprák je pak zasazený do masivní hliníkové obruče, která je nejenom součástí designu, ale zároveň poslouží i jako samotný stojan. Pro tento účel je ta obruč ze spoda skosená a pogumovaná. Reproduktor stojí na většině površích jako přibitý, má dobrou stabilitu. Když zaklepu stolem, tak jasně trošku se houpá, ale nemusíte se bát, že by vám spadl. A tu dobrou stabilitu připisuju také tomu, že prostě něco váží. Koukáme tady na reprák, který má něco málo přes 3 kg. Tuto polohu reproduktoru ve stoje doporučuji nejvíce. Zvuk vychází pouze z přední části, takže bych to viděl někde do rohu místnosti. V tu chvíli dostanete ze zařízení asi to nejlepší audio. Nikoho by to mohlo svádět, aby byl takhle, ale to je docela houpavý. Ten zvuk hraje nahoru a tak nějak zvláštně to duní. V neposlední řadě tahle obruč poslouží jako rukojeť, jako madlo pro nějaké jednodušší nebo spíše pohodlnější přenášení. Onyx Studio 7 je tak hodně kvalitně zpracovaný reprák, je vidět, že v tomhle ohledu se rozhodně moc nešetřilo, ale co mě mrzí je to, že ten reproduktor je do obruče vsazen napevno. Osobně by se mi líbilo, kdyby se s ní dalo polohovat, po případě otáčet, srovnat s osou toho reproduktoru, protože v tu chvíli by byl výrazně skladnější. Takhle tady koukáme na něco, co se sotva vejde do batohu, rozhodně to není nic kompaktního a zároveň se to i docela pronese, protože jasný, 3 kg na první potěžkání se nezná jako moc, ale rozhodně to nechcete nikam tahat třeba hodinu. Upřímně, já kdybych takový reproduktor měl doma, tak bych ho rozhodně tolik nepřenášel, maximálně bych ho vzal, nevím, třeba na zahradu, ale abych ho bral ke kamarádovi, to ne. To by mi prostě za to nestálo, protože tohle to je docela gigant. Zároveň mi tu chybí i jakákoliv voděodolnost. Pokud tady je, tak se omlouvám, ale v žádném pamfletu ani v těch oficiálních jsem o tom nenašel jedinou zmínku. Takže tohle všechno dohromady tak trošku napovídá, že tenhle reproduktor opravdu není nic outdoorového, nic, co si vezmu k bazénu nebo to ještě do něj hodím. Ne, tady tohle je prostě repráček do nějakého pěkného pokojíčku, do obýváku, tam se bude vyjímat nejlépe. Elegantní estetiku zařízení pak ještě potvrzuje hodně nenápadný ovládací panel. V horní části reproduktoru tak najdeme power button, regulátory hlasitosti, samozřejmě párovací tlačítko Bluetooth a čudlíky na přehrávání po zastavení hudby. Ta tlačítka jsou plastová, téměř ve stejné barvě jako plášť zařízení, takže zbytečně nebíjí do očí a nenarušují tak estetiku toho reproduktoru jako takového. Stisk a chod je docela příjemný, hezky cvakací, není potřeba nic promačkávat, takže si rozhodně nemám na co stěžovat. Pod power buttonem se pak ještě skrývá LED diodka, která informuje o průběhu párování, po případě o stavu baterie a připojení. Jinak párujeme standardně přes Bluetooth, není potřeba aplikace a verze toho Bluetooth je 4.2, což je na dnešní poměry upřímně docela zastaralé. Rozhodně bych tady radši viděl stabilnější a spolehlivější verzi 5.0, 5.1, ta už se dneska v podobných Bluetooth reproduktorech objevuje. A o to spíš bych to tady radši viděl, když je to reproduktor za více než 7000 korun. Na druhou stranu, abych byl fair, tak i s touto verzí Bluetooth jsem během testování neměl problémy s konektivitou ani se stabilitou připojení. Pároval jsem přes Google Pixel 5, pároval jsem přes Asus Notebook, všechno bylo v pohodě. Ještě lépe než tlačítka je tady pak schovaná samotná konektorová výbava.
Tu, kdybyste vyloženě nehledali, taky snad ani nenajdete. Skrývá se totiž v zadní části a najdeme zde otvor pro jacka, pro připojení vnějších audiozařízení, pak je tady USB-Cčko a vlastní otvor pro napájení. Ano, USB-C tady sice je, ale bohužel se přes něj nabíjet nedá. V tomto případě zde plní pouze servisní funkci, což je upřímně škoda, protože nabíjení přes univerzálnější USB-C je vždycky rozhodně pohodlnější. Tak to je ale bohužel potřeba mít u sebe vlastně celou kabeláž, včetně briku, přes kterou ten reproduktor můžeme nabít. Onyx Studio 7 na jedno nabití vydrží přibližně 8 hodin. Poslouchal jsem převážně na 40 až 50%, třeba hodinu denně, dobíjel jsem přibližně tak jednou za týden, za 8-9 dnů, samozřejmě v závislosti na těch podmínkách. Upřímně mi to na takto obří reproduktor přijde docela málo. Když třeba vzpomenu i JBL Charge 5, který jsme testovali nedávno, tak ten je o poznání menší a vydrží 20 hodin, mám pocit. Tady samozřejmě je to výkonnější reproduktor, ale i tak, takový obr by měl mít podle mě alespoň dvounásobnou výdrž. I tohleto je vlastně pouze další důkaz toho, že tohle není reproduktor na dlouhé cesty, není na ven. Přestože je to Bluetooth přenosný reprák, tak mu to bude vyhovovat spíše doma, kde je zaručen neustálý přísun energie. Možná bych ten adaptér odpustil, kdyby to dobíjení bylo rychlejší, kdyby to třeba bylo za hodinku dobitý, ale v tomhle případě dobíjíme 5 hodin, což je po 8 hodinách poslechu taky docela zvláštní nepoměr. Co se týče zvuku, tak Onyx Studio 7 si zakládá na dvou základních vlastnostech. A to na tom, že je hodně hlasitý a zároveň, že má hodně solidní basy, které teda opravdu hutně kopou. Tyto dva rysy dává reproduktor na odiv kdykoliv může. O audio se tu stará jeden 120 mm woofer a rovnou dva 25 mm tweetery. Výsledný zvuk je tak poměrně pěkně vybalancovaný a mnohdy i překvapivě pěkně detailní. To tedy platí jen do té doby, než se na scéně objeví basy, které si celé spektrum tak trošku pak berou pro sebe a vlastně ostatní zvuky se schovávají pod ně. A zároveň při poslechu opravdu basově náročných písniček mám někdy dojem, že je ta hudba tak jako nějak nedotažená, zahuhňaná, přidušená. Prostě jako kdyby se ten reproduktor tak nějak držel zpátky. Pak mi ale došlo, že ho můžu připojit do sítě a v tu chvíli jsem vlastně vypustil Krakena. V tu chvíli ten reproduktor začal hrát opravdu naplno, ty basy začaly kopat ještě víc, ta hudba byla rázem plnější, hutnější. Pro větší prostory tedy rozhodně doporučuji zapojit reproduktor do sítě a pokud by vám nestačilo ani to, tak je tady vždycky možnost připojit druhý reproduktor do stereo. Maximální hlasitost je opravdu vysoká, i na průměrné volume tento reprák ozvučí dvoupokojový byt, ale prakticky jako u většiny Bluetooth reproduktorů i zde platí, že na těch 70-80% to je ještě jak takž poslouchatelné, ale nad tu hranici už se ten zvuk začíná opravdu hodně zkreslovat. A ten poslech je nic moc. Onyx Studio 7 je hodně zajímavý Bluetooth reproduktor. Rozhodně to není něco, co si sebou vezmete nikam ven. Není to nic outdoorového, nevezmete si to do stanu, to v žádném případě. Ale pokud hledáte nějaký dobrý, hezký Bluetooth reprák do vaší kanceláře, do vašeho obýváku nebo pokojíčku, tak tady tohleto je hodně zajímavá volba, protože tenhle reprák nejenže skvěle hraje, ale zároveň je to i hodně elegantní bytový doplněk.